Petra Zehorsková. Petro, máme tady bábovku. Já jsem nic neupekla, ani jsem nic nenapsala, tak jsem ti tu buchtu přinesla nafocenou. Tak. To je další bábovka. Takhle, takhle. Takhle, my to pustíme, pro pána to zajímá. Můžete nám to pustit, takhle to vypadá v časopise, to chápu, jste si nevzal brýle, teď litujete. A takhle to vypadá naživo, teda jako ve větším. Takže to byl manžel, nebo jako bych chtěl být milenec? Počkej, já hledám manžela. Ne, tak to nebyl manžel. Prosím tě, to se stalo co? To si teda začal hezky. No ne, takhle, já jsem totiž, vydrž to ještě, se dočetl, že ty jsi šla dělat business rozhovor. Ano. Já jsem do časopisu Playboy. Představte si, že majitelka Petra Klinik, což je klinika estetické medicíny, říkám to správně. To říkáš to správně. Jde dělat biznisový rozhovor a skončí to takhle. Nevím, kde byla chyba v komunikaci. Ne, to je biznisový rozhovor, že jo, tam právě jsme probírali všechno. Vlasy jsme tam probírali, omlazení dekoltu. Takhle vypadá biznisový rozhovor. Tam teď lituješ, viď, že neděláš jinou práci. Oni říkali, jdi psát o biznise, ale to je sran. No takže, dobře, tam je vidět krásné prezentace. Nebudeš už pokračovat s těma fotografiemi. Ještě tam mám, to je Petří, ne, vzadu, nebo tam? No ano, to je Petří, ano. Ano, ano. A ještě, tak. Ježišmarja, už to dej pryč, to, ne, to zase, úplně se na to nekoukejte, takhle zase zblízka, to já jsem jako nechtěla. Máš uhnout, říká paní. No, já jsem byl červená, teďko paní tady má červený kalhoty, to je odraz, prosím vás. To je krásný fotografie. Nemůžeš to dát pryč teďko, že bys tam dal třeba... Ne, to tam necháme po zbytek večera. No jaký to... Jaký to byl? Tak já jsem opravdu šla dělat business rozhovor, nebo tak aspoň jsem si to myslela, že to bude rozhovor. A ještě když teda jsem přišla, tak ten marketingový ředitel Playboye říká... Já říkám, budete to chtít fotit tady na klinice, že bychom jakoby přivedete modelku, já ji budu ošetřovat, jo, protože většinou ošetřuju, že jo, ty modelky krásní, štíhlí, 20letý, který mají ty nádherný těla a strašně moc problémů. Takže vlastně jsem si říkala, tady to budeme fotit, to bude pěkný, já si vezmu něco hezkého na sebe, nějakou sestřičkovskou uniformu, to bude takový sexy. A ona mě kouká a říká, ne, to budou mé fotky pro Playboy. A já říkám, jako jaký fotky, ale nahatá tam nebudu, ne. A on, ne, to... A mu říká, no tak jako něco tam prostě vybereme, nějak se na to připravíme, něco uděláme, tak já, jak jsem zaměstnaná hodně, tak jsem si tak jako říkala, tak jsem si odběhla fotit do toho Playboye. A když jsem viděla celou tu backstage a vlastně jak se to tam všechno vyrábí, tak jsem z toho byla úplně v šoku. Zjistila jsem, do čeho jsem se to ve svých letech namočila na Prahu 50. A říkám, tak to teda vůbec není dobrá věc, ale naštěstí to byly tak fantastický profíci. Alžběta Jungrová, fotografka, se kterou jsem pak zůstala sama a mohli jsme si dovolit nafotit i něco takového odvážnějšího, že jo. Ne, já myslím, že to je velmi decentní. Je to decentní, že jo. Krásný. No. A pak jsem si říkala, a druhá věc je taková docela důležitá, že... Co se stalo? To nebylo osobní, ale... to nebyla osobní. To nebyl komentář. Tak to jsem ráda. To nebylo k těm fotkám, takže... Já jsem když tak v covidu pracovala i na záchrance, když tak vám podám vodu. Máme ještě. To už jsem udělala i bez té záchranky. No, takže nafotili jsme to. No ne, mě zaujalo, nebudu se ptát, co na to říkali rodiče. Moje rodiče. No. Umíš pískat? Já? No, protože maminka byla zprostá, nevím, jestli to můžeme říct, že bys každý zprostý slovo vypísk. Takhle, co říkala maminka, když to viděla? Maminka řekla, a vždycky pískneš, když bude zprostý slovo, jo? Na to máme potom techniku. Povídej. Maminka řekla, že se na to neví. A... běž radši něco dělat, nebo takovýho něco. Tatínek řekl, seš po mně, klidně tam běž, ať lidi viděj. Ano, ale a ty nebyl Playboy? Ne. Ale moje děti, to bylo horší. No ty máš kolik, 3 syny? Mám 3 syny, 2 tamhle sedí. A to je nějak jako věkově? Nekoukejte na ně, oni se strašně stydí teďko. A věkově, 20 let. Můžete nasvítit, aby se nestydí. ale ta jejich psychologická reakce byla opravdu jako zajímavá. Ten 20letej, ten teda tady není, ten je v Irsku, tak ten, tomu jsem to volala. Někdo skolaboval. Poprosím potom do režie, dejte to do kroužku, jo? A se jmény. Ten 20letej... Jak se tváří, když matka vypráví, jak fotila pro Playboy? 20letej mi říká,
Mami, to je dobrý. Já se kouknu na tu obálku, to je pěkná a dovnitř se koukat nebudu. 17letej mi říká, půjč mi mobil, musím ti zablokovat všechny svoje kamarády na Instagramu, aby náhodou nezjistili, že seš playboy a nenapadlo je to koupit. A tamhle ten 13letej mi říká, ten to prolistoval úplně jako s klidem a říká, mami, to je dobrý, to ty playboy, co mám nahoře pod postelí, to je horší. No? Chudáci, ty jsou tam úplně červený. Počkej, ty jsi nikdy nedostala nabídku? Určitě. Ale netahej to sem. Ne, já se chci pozastavit na tím, že... to ptal. Asi bych to nechtěla dělat právě kvůli těm dětem. A takže nabídky byly, ne? Nějaký byly, no. Jo. Ale já jsem tam nešla na tu obchodní schůzku. Já rovnou potípala ty telefony. Jenže já jsem věděla, že když ji teďko nepřijmu, takže už ji určitě nikdy nedostanu. Je to jasný. To je výborný argument. My jsme stejně starý, já jsem na to koukala. Takže jsem si říkala... A máte stejně starý syny, ne? To ne. No, 13. Jo, no, tak toho nejmladší. A by ti mohl říct, jako já jsem dřív začala. Mami, to je hustý. Playboy, co mám pod postelí, jsou horší. No, to... Hele, já myslím, že na to musíš mít prostě nějaký. Víš, a já to tam nemám. Jako co? To mě zajímalo. To... Počkej teď, promiň. Já jsem na to asi moc suchá. No počkej. Ale to není pravda. Já jsem taky dostala vynadáno hnedle od šéfa PR od Jana, protože já jsem tam všude, když mi oblíkli ty věci, co mi absolutně neseděly, pač já nejsem žádná modelka, já jim říkám reální velikosti a oni mi přinesli všechno mrňavý. A já říkám, takže to já jsem všude... To mě dělají taky. No a já všude za sebou tahala polštář, deku, sako, košily a on na mě kouká a říká mi, ty nefotíš ale ženu a život, ty fotíš Playboy. A já říkám, chlapče, tohle tělo porodilo 3 děti a tyhle prsa 3 děti odkojily. To je trochu žena a život. Prostě. No to je, na druhou stranu ty máš výhodu, že máš, když potřebuješ se trošku připravit do Playboye, tak k tomu máš vlastní kliniku, že jo? To se vždycky vyplatí. Ano. Estetickou, takže skočíš takže, a jdeš vlastně z oddělení do oddělení. Ale ne plastickou, estetickou. No jasně, ale jdeš z oddělení do oddělení a... Z oddělení. Říkáš... Tady chlupy, tady, mi to nějak tady celulitída. Z restaurátu. A... No, tak trošičku to jde, že jo? No. Určitě, no. To, co byla výhoda? No, že jo? Hmm. A co tam tak jako děláte? Protože mě teď zaujal takový co nový... Co by si rád, Honzo? co by si potřeboval? Mužům se dostaneme, ale teď totiž asi před 2 dny mě zaujal titulek. A to děláte? Mě by zajímalo, kolika z nás tu vagínu měřili, že vědí, že ona jí má nejtlustší. To by mě tak jako zajímalo. No já v tom výzkumu nejel. Můžete se prosím vás, dámy, někdo přihlásit? Měřili vám někdo? Teď se přihlásí všichni. Teď se přihlásí všichni. Ještě chvilku a přihlásí se i tvůj jak syn. Může vypadat, jak může vypadat nejtlustší vagína? Já nevím, to jsem se chtěl zeptat. Ne, tak my třeba děláme intimní omlazení. No. Dámských partií, kdy vlastně, počkej, jak bych to řekla hezky, tak jako no, lidově, mě... jo. Abychom to pochopili s partnerem. Vezmeme takovej nástavec skleněný. Zandáme ho do té pochvy. No. Jo, v tom je laser, laserová hlavice. A ta vlastně obrábí, jako když máte třeba tu, jak se jmenuje ta... Co jste říkal? Sousu, krouze. Jako když takhle máte... Takhle já to šel chlap, jo. Jako když máte akušroubovák třeba, tak vlastně, ale ta žena nic necítí, my si povídáme, smějeme se u toho, že jo, ona je komfortně přikrytá, ten laser pracuje sám, akorát on to jezdí jako akušroubovák dopředu, dozadu. Ale bez toho požitku, protože tam je ten skle... A jenom to jakoby opálí tu stěnu té pochvy a vlastně ona ta pochva se potom smrskne, protože se tam vytvoří kolagen. To děláme třeba i v puse, ale jiným nástavcem. Jo? To je to... Ano. Jako vyměníte ho. To je teplo. Já jsem byl, ale ne u vás. To bych si pamatovala. Na té vagíně? Na kolonoskopii. Podobně. My jsme nedali žádnou nutnost nějaké úpravy.
A to bylo taky akušroubovákem, ne? Oni mě uspali, tak já vůbec nevím. Jste neměl požitek z toho? Ne. Ale tam je delší ta hadička. O několik no, byla, metrů. Byla no, asi, no, no. Pardon, to my, můžu to my dámy si nemůžeme dovolit. Od kolik se to vysílá? Tohleto? No, už jsme v pohodě. To je dobrý, já jsem už po desátý. Tady jste po desátý. Jste. Ne, tady bude. Po desátý, ale po desátý. Ne, počkej, takže to teda děláte tohleto, jo? Takhle jako... Tohle to ne, to by mě zajímalo, jak oni to udělali, člověče, to jsem na to koukala taky. Po odborné mě to stránce. Zajímalo, no. Od odborné stránce mě to zajímalo. A takže jako... Takže kolagen, tam jsme skončili, to bylo poslední záchytní slovo. Takže se vytvoří kolagen, což je taková zpevňující látka, ano. Která vlastně, kterou všichni chceme v těle mít, na obličeji, že jo, všude. A, ale my ženy chceme mít i dole. No, protože... Mluvíme za všechny? No, dobře, tak mluvím k ženám. Ještě dalším, který... Ne, počkejte, to jsem nemyslela. Dobrý. Který chtějí, jakoby mají nějaký problém už třeba, víš, jako třeba inkontinence, nebo chtějí mít prostě pevnější pochvu. Jasně. Mají třeba novýho přítele, potřebujou mít pocit... Ne, pane, to prostě neudáš. Neděláme. Chvilku zvažovala novýho přítele, pak to zavrhla, když to slyšela. No počkej, tam i muži tam teda chodí? Nebo, ale ne no, na vaginu. Ta žena přijde sama? Nebo přijde muž, jak si ze stížností? Ano, to taky jsou takový případy, že právě to neřeší jenom ženy, že vlastně to že řeší i muži, že přivedou ženu a řeknou, hele, ona už jí má kou povolenou, nebo prostě... Nebo nemůžu takhle mluvit. Vážně? No opravdu. A nebo přinese fotografii své ženy a ženu za ruku a řekne, takhle jsem si jí bral, takhle vypadala v 17. A teď mám tady tohle, prosím vás, můžete s tím něco udělat, to je no, ale tak hrozný. Já bych věděla, co udělat, okamžitě rozvod. No to já taky, no. To já jim taky radím, ale vždycky pána... Já to není ale biznis pro tebe, to je pro právníka. No, já vždycky říkám pánovi, skočte si dolů do cukrárny, my se tady s paní pohovoříme. Já předpokládám, že když tam přijde ten muž a říká, chci, aby vypadal jako v 17, tak to je jako George Clooney v zásadě, ne? Tam přijde. No právě, že ne. Že jo. Ale i takový jsou jako případy. Ale tak jako většina nás se chce starat o sebe sama a přichází zcela dobrovolně, zcela s tím, že si chce užít nějakou proceduru, vyzkoušet nějakou novinku, omladit svoje různé partie. Ale i muži chodí. Jo, na co? Tak na všechno odstraňují si chlupy třeba z hrudníku, ze zad, z podpaží, omlazují si obličeje, nechávají si píchat vlasovou mezoterapii, odstraňují si bříško, prsní, když jim narostou jako prsa třeba víc, tak taky tady tyhle ty záležitosti. Tetování si nechávají odstranit. No to chápu. Jediný, co nemají, tak nemají celulitídu, no. To má jako výhodu. To nevím, proč nemáte takovou věc. Jsme to nechtěli. No. Protože je hnusná, že jo? Je to hnusný, no. To jsem si neodvážil tady říct. Jsem mohl někoho dotknout z nás chlapů. Takže i muži rádi se chodí o sebe opečovávat. Jo, a kolik tak procent tvoří muži třeba? No, čím dál, tím víc. Fakt jo, jdeme zrovna do sebe. Včera jsem v práci, jsem si říkala, dneska je to tady samej chlap a skoro žádná žena. To byl taková převaha ti člověče. Mužů. Takže když to vezmu procentu, tak asi tak přibližně už tak 40%. No dobře, takže si nechá jakoby zhustčit porost? No, nebo jako tak jako ta vlasová mezoterapie není, že bychom ty vlasy tam napíchali, ale vlastně probouzíme v těch kořínících, které tam zůstávají, nebo v té vlasové pokožce ten život, aby se tam nahrnula znova ta lymfa a ty kmenové buňky a vlastně ty vlasy nějakým způsobem jako dali dokupy. Pan Golflam byl úplně nevzrušeně. Ale vám bych to rozmluvila už. Já bych vás stejně neposlechl. Já jsem byl jednou na cestách a to jsem byl v nějakým chrámu, kde byla zázračná voda. Ano. A oni říkali, že to je na všecko. Tak jsem si natřel hlavu. No a nic. On to byl modrý pramen. Jakej? Modrý. Ne, to bylo v Gagře. Někde v Gruzii. No a já jsem se nedíval, jakou měl barvu ten pramen. Jo? Ale nic. Voda, no tak kdy to vidíte? Já jsem to neviděl předtím, než se použil tu vodu z toho pro druhého pramene. Třeba to nebylo na růz vlasů. Říkali na všechno.
Na všecko bylo. A zase v Gruzii můžou kecat. No přesně. No, no tak zkrátka nepomohlo to. Nepomohlo. Jo. To nevadí. No dobře, a tak... Mně ty... taky ne. A ty můžete dát co ještě? Tak co je nejpopulárnější u mužů? To mluvím za nás muže. No tak nejpopulárnější u mužů je samozřejmě břicho. Jakože nechtějí břicho. Jo takhle, já jsem si chtěl zeptat, kde jsi přišel, to, že nejpopulárnější u mužů. Většina chlapů řeší břicho. Já mám břicho, potřebuji se toho trošku zbavit, potřebuji ho posílit a nechci jít na žádnou operaci, protože nemám čas se regenerovat. A chodím cvičit a chodím běhat a dobře jim, ale jsem prostě strašně vytížený, takže vlastně nemám čas. Tak nastupujeme my s naší fyzikální terapií. Ano. Například radiofrekvencí, což je výborná záležitost, protože ty u toho spíš, nebo si můžeš vyřizovat e-maily. A vlastně naše terapeutka, nějaká z mých krásných holek, tak vlastně to břicho rozpustí. A teďka s tím vůbec nesouhlasí. Já, ne, ale já už vím, o co se napíše Ježíškovi. O břicho? A to je... No? Já ho chci domů. A já na recepci. Je ženatý. No tak všechny beru. Všechny? No. I s celou rodinou? No. Ale na recepci by se hodil. Cože? Na recepci k nám by se hodil. Jo, Arnošte. Ta vás se domů, ta vás se na recepci, vy jste na roztrhání. Ale já umím pít z bábovku. Já mám časopis plný buchet. Já dělám štrudlu. Pane režisére, braňte se. Pane režisére. No, zatím to nebyly útoky žádný. Ale mohli bychom si ho půjčovat. Arnoš, vy jste říkal, co? Že těm ženám moc nerozumíte, no. Já myslím, že tomu rozumí naprosto perfektně. Že jo? No. A užívá si to. No to věřím. Je mu hezky. Jo, jo, jo. Já to na něm vidím. Takhle spokojení od nás odcházejí muži po břiše. S rozpuštěným bříškem? To je výborná reklama. Jo. Jo, takhle, takže vy, u vás se rozpustí břicho a fitness trenéři nebudou mít co žrát, jo? Ale budou. Tak za fitness trenérama se chodí úplně z jiných důvodů. No, abychom neměli břicha. Tam dát. Fakt. A děvčata, co já takhle poslouchám, takhle u nás jako na klinice, tam chodí z jiných důvodů. No, protože se jim líbí. Třeba. No, ty fitness trenéři. No, jasně, tak se tam držou, dělají dřepy s činkou, pak se nemůžou hejbat 3 dny. Ale zas tam bude ten jejich idol. Víš? Já jsem se zamyslel, proč přítelkyně chodí 4x týdně, ale... jsem nevěděl. No? A byl jsi někdy s ní? Ne. A mluvila někdy o trenéru? Pojďme dál. Mluvila právě. Ty jsi se to trošku prohodili, ne, pojďme dál. Hele, a ty jsi studovala co? Nebo co se studuje k založení? Já pořád studuji. Dobře, tak... tak. Třeba, prosím, promiň, dokončí otázku. Třeba Laďka několik let studovala autoškolu, že jo? Jako delší dobu, než všichni studujeme někdy díl. To meleš, to je pravda. Na první dobrou, nazdar. No tak vidíš. A než se dostává k tý první dobrý? Já vůbec nevím, kde si tohleto vzal. Já jsem děláš k autoškolu normálně v termínu. Akorát jsem pak po té autoškole jela si pro řidičák autem a nabourala jsem. No. No, takže o ten řidičák přišla. No ne, a ty studuješ co? Nebo co jsi studovala? Co? Tak já jsem původně dětská sestra, zdravotní. Jo. Pak jsem si do toho hodila magisterský studium obor wellness praktik. To je takovej jakoby člověk, který se zaobírá lázněmi, lázeňstvím a vůbec veškerými procedurami v téhle oblasti. To je hezký. To je hezký. To jo. Pak jsem si k tomu švihla penologii a kriminologii. To je práce z vězni. To už jsem byla vdaná, měla jsem 3 děti a to jsem si říkala, to už jedno, jestli máte mít 3 děti a manžela nebo vězně, tak ta psychologie vězně byla dobrá. Nebo těch 3 kluků to chápu, jo, k tomu vězenství, jo. To je jasný. No a teďko studuji lékařskou fakultu Univerzity Karlovy, obor psychologie a psychopatologie. Pak jsem se koukala do zrcadla a říkala jsem, co by si ještě mohla vystudovat a tohle mě napadlo. To je dost. To je dost a mě to hrozně baví. To chápu od těch vězňů, to je pokrok, ale. No a tu kliniku si rozjížděla jak? To je dneska velký pojem. Já jsem to strašně dlouho. To už je... My se tady bavíme dneska jenom v hluboký minulosti. Začala s tím slečna Něrkešová. Ano, ano, já jsem to slyšela trošičku v zákulisí, to bylo hezké. Ano, která připomněla, jak dlouho se známe. No ne, ale já jsem totiž slyšel, že když se začala podnikat, tak rodiče zastavili dům. Ano, a dokonce ty teďko... Dali ti všechny peníze a šli bydlet pod most? Ne,
Takhle to nebylo. Já jsem začala podnikat vlastně, když se mi narodil první syn, ano. Tak jsem si říkala, no přece nebudu teďko doma. S ním doma, to je jasný, máš syna, to je jasný. Ale tak jsem ho nosila v kloukance a hledala jsem, co bych jako mohla dělat. A tak jsem začala cvičit aerobik, protože jsem cvičitelka aerobiku ještě, tak jsem začala přecvičovat u nás a tak jako jsem se pomaličku dostala k tomu, že jsem si pronajala první prostory, kde jsem vlastně začala s takovými hýbacími stoly, ty byly poháněný elektromotorem a na tom jsem jakoby vymýšlela různý typy cvičení, tak, aby jsme vlastně mohli to tělo tvarovat bez operací a tak nějak jakoby se rozhýbali a zároveň netahali třeba těžký váhy, jako my ženy matky. No a s tím jsem měla obrovský úspěch a postupně jsem k tomu začala přidávat jednoduché lasery a vlastně začala vznikat první podoba Petra Klinik. Teď to dokonce bude za 14 dní 20 let, to je hrozný. No to je hrozný. No ale to bylo přeho 20. výročí, 20, to je krásný. A pamatuju si právě, když jsem začínala, tak klientky chodily a říkali, my už tady cvičíme 10. hodinu, tady s váma cvičíme, pak jsem tam k tomu přidala ještě spinning a takovýhle ty aktivity. A mě by zajímalo, kdy s tím cvičením budu moc přestat, abych už jako byla hezká a už mohla, a už to vydrželo jako na pořád, jo. Tenkrát byl takový trend. A já jsem jako, že cvičíš 3 hodiny a už je to na furt? No, to si právě tenkrát. A je to někde dostatečně ještě? Ne, to už právě není, ale aha. Já jsem vždycky říkala, ne, to se musíte o sebe starat celý život. A tenkrát jsem vyprávěla svým klientkám, že jsem jim říkala, kdyby jsme měli takový program, to byly ještě starý Nokia, bez obrázku, aby jsme viděli, když se o sebe 20 let staráme, jak budeme za 20 let vypadat. A nebo naopak, kdyby jsme se nestarali, jak budeme za 20 let vypadat. A všichni se smáli a říkali, takový program nikdy nebude. To v životě nebudeme moc porovnat, jak budeme vypadat. Dneska máš ty filtry, že dneska vidíš, jak budeš vypadat za 10 let, za 30. Je takhle. No. Máš taky ten zestaršující filtr? Ne, já... Nemám na oblazující. Jo, vlastně, ale to je vtipný. Neštěhaj mi na můj kolagen. To mě na všechny partie. Napadl no. jeden vtip, že přijde chlap do posilovny a řík, no to takový krátkej. Přijde chlap do tak posilovny. Tak níže židovský, to se nestratí. Není židovský, není. Tak roubíček přijde do posilovny. Je to lepší. A co chce? No právě, říká. Počkej, tam to dovyprávím. A on říká, já mám za 4 dny rande, potřebuju to nějak jako, abych se za sebe nestyděl, tak mi poraďte, který stroj mám použít. A on říká, venku bankomat. To je. Ale když tak přemýšlím, tak že ty jsi občasná příležitostná herečka. No to se to nedá ani vůbec říkat. Jak nedá? No tak herečka. Tak hrála si, ne? No tak ale hrála. Každá to... ženská hraje. Jo. Takže vlastně ano, to už vlastně jsem herečka. Ty jsi hrála i ve filmu, před kamerou. No to taky, ano. No, tak se na to nestyď. No tak to je hezký, to jsou hezký zkušenosti takový. To jsem, Tomáš Magnusek mě občas obsadí do nějakého, zrovna mi volal na sobotu, že potřebuje učitelku. Tak říkám, jo, tak já to vezmu. Jo. A co budu učit? A on říká, budeš třídní. A říkám, jak se to dělá. A on říká, to ti vysvětlím až na místě. No, takhle se dneska hraje. Takhle se dneska hraje. Ale on určitě pošle i scénář. Jo, no tak to je od něj krásný. Ale jak to jde, jako to herectví, kterému by ses ráda věnovala do budoucna, s tím, že ty říkáš, že někdy strašně toužíš, až jednou se zbavíš té kliniky a otevřeš si stánek s topinkama. Kdo ti to řekl? No, to já vím. Já jsem si teda krom toho, že jsi zvažovala, že budeš kandidovat na prezidentku. To ne, teďko. Teď je blbá doba. Dovedeš si mě představit jako vrchní velitelku ozbrojených sil? Dovedu. Já, jo, já taky. Taky. No tak počkejte, tak já to ještě přehodnotím. Nemůžete. Kdo z vás by mi dal hlas? No, to už sbírá podpisy. No to nemá cenu, protože se nikdo nepřihlásil. No počkej, ty musíš za něco nabídnout. Takže pánovi, no, vybělíme tohle slečně vagínu. A máš to? Pánovi, zpevníme vagínu, slečně vybělíme konečník, nebo jak jsi to myslel? Já jsem naopak, ale... Tomu říkám program politický. Člověče, to bychom mohli dát dohromady. Ne, do tohohle já nejdu. Ne. Pardon, do toho mě netáhne. Ne, takže prezidentská kampaň zatím ne, příští rok? Ne, ale ty topinky, to jsem říkala, to je pravda, tam tady kolegyňku Jolanku, to je moje BFF. A my jsme si právě vždycky říkali, hele, až už se na nás nebude dát vůbec koukat, což už se blíží ten čas, jo. Tak jsme si říkali, tak si otevřeme topinky, jako bistro u dvou topinek. A budeme dělat topinky na všechny způsoby. Proč ne langoše? Protože ty topinky nikdo nedělá, langoše dělá každý. Ale u dvou topinek, to se dneska neví. Ale tak jako, protože dát 50 korun za topinku, kdo to dá? Jak víš, že to bude stát 50? 50 to by bylo málo. Málo, no.
Já to věděla, že jdu pod cenu. Za 50 to ani neupečem dneska už při těch energiích. Teď ta nafta, kolik stojí? Jolanko, hoď to do kalkulačky, podle mě to bude dražší ještě. Já si to taky myslím, já to hodila schválně. On ten česnek to nebude nic moc teda. No ten podražil. Mm. A vem si, že tam budeš muset svítit, aby tam ty lidi přišli. Ještě dovnitř. Kdy to tak můžeme očekávat, ten stánek? A kde no asi tak... Já se to... Ne, zatím ne. Zatím ještě topinky nebudeme dělat. Protože až jako říkáš, že se... Ne, ještě bysme, nás to teď ještě baví. Máme nový laser a tak musíme ho ještě nějak jako obrábět. Takže dokud funguje laser, tak budete... Dokud funguje laser, tak jedem. A nedají se dělat topinky na laseru? Já jsem mě to teď taky... A to by mi byste to mohli spojit. No ne, když už to máte. To by mohlo být jako laser topinka. No? No. Tak to bude drahá. To by se mohli dávat přikusovat k té vagíně. K té rejuvenaci. Víš, taky to nikdo nemá. Prostě my vám zatím uděláme vagínu a vy si zatím... Ty do ní schválně šťoucháš a teď se budeš pohoršovat? Jo, že jo. Šťouchá do mě pořád. Ty jsi pěkný pokrytec. No ne. Ale vagína mi nevadí, ale s topinkou? To je kombinace, kterou... Ale já jsem si všimla, že ty jsi se začal při kombinaci topinky a vagíny červenat. No to jo. A co to je? A k čemu to je za červenání? To nevím, k čemu to je. Ne, takže to zatím jako nebude topinky, jo? Topinky zatím ne. Zatím se budeš věnovat tomu, co děláš. Jo. Úspěšně dál. Jo. Takže 20 let slavíte letos? 20 let slavíme letos výročí Petra Klinik. Tak já myslím, že klientela je, tak ti popřeju, ať další 20 dáte, ne? No. Než budou ty topinky. Tak jo. Tak jo, tak se držte. Tak Petra Řehořková.